u nové videa a dneska to bude GTA Online. A jak víte z dálnice, budeme jezdit na dálnici. Tak, jdeme si vzít nějaký auto. Já jen zrovna hláč. Já vím, že o tom není tohle video, jako tady jsou hláče a hrajeme GTA Online. No tak tady musí být hláče asi. Tak by to nebyl GTA Online, ale je to GTA Story. A je to. Takhle se to dělá. Moje oblíbené autíčko na kladení. A už tady jede zase. Tak, jedem. Co se tady zakazí? Já jedu po chodníku, mě to nezajímá. Jedem na tu dálnici. Uhněte! Ta červená neplatí, uhni! Tam by blbě stál. Jdu takhle. Jedeme klasičky. Takhle jde úplně každý, akorát, že někdo umí řídit a někdo ne. A já jsem mezi ty, který neumí řídit. A doufám, že se vám tohle video bude líbit, ale a jdeme jezdit víc takhle. Uděj. Už mě nesledují policajti. Je hrozný vedro. Ale těšte se na pondělí až nevím po čo, nechci to víc říkat. OK, tak tohle je hustý, tohle jsem nečekal, že tady bude. Ale to je jedno. Od pondělí do něčeho bude začínající vlog ze Španělska. Ano, jedu do Španělska. A nejedu tam sám. A nebojte, budu tam vidět jenom já. Tak jedem. No, teď mě napadl super plán. Vyklást tady večerku. To je superový plán. Ty se neozývaj, ty se nemáš ozývat, ty tady nemáš co být. Jako, chápeš, babe. Jako, můžeš tady být, ale jo, chápeš. Naval plachy. A mezi tím se vezmu tyhle. Když to tomuhle pánovi trvá dlouho. Naval ty plachy. Tak a tu máš ještě dávačák. Tak, a skla. A už to tam kouří. I přes budovu to kouří. Jako vážně se snažíte proti mě něco dělat. Klasický GTA hláč. Jezdíme. OK, tohle už neumí každý. Tohle bylo dobrý. Takhle jsem se tě pořadu pěkně vyhnul. Ale ještě nejsem na ty nejlepší. Patří už mezi ty lepší, ale ne extra dobrý. Co se snažíte? Boom. Aha, je tam nastavil. Sakos. No,
tady bylo tohle. Takhle mi pastnou gumy. A už. Další na první. Prostě. Ohně. Tak je dám. I s praskou gumou jedu. Babi, co jsem ti říkal? A tak to video bude pěkně krátký. Ty se bude hodně vysílat. Uiii, tak to bylo hustý. Aspoň na té trávě ta prasklá guma ani moc nevadí. To vadí spíš na offroadu. Offroadu to vlastně nevadí. Asfaltu. Co to je? Jo, to je vrtulník od Porsche. No, to mě nevadí, já jedu sám. A už to nejde. A už na mě nemůžu. A už mě to nebylo. Sakra, zabil mě typek. O mě zabil celou noh. OK. Jako omlouvám se, ale tohle video jako bude trošku kratší než normální videa, tak to jako se nedivte, jako že je kratší a že už dlouho nevyšlo video a omlouvám se, ale už nebude tam Maluju Evropu. Sérii Maluju Evropu už nebude. Jsem ten papír ztratil nějak. Nevím jak, ale ztratil jsem to. To už nemám nábor ani do tohohle. Tak budu střílet sněhový koule. Tak. Yes, a hned se tam udělal sám nos. Dokonalý. A tohle uděláme. Takhle. Tak. A je to bej, vůbec tam nic není. Ale to bylo skvělé. Tak jako tomhle videu jsme toho viděli asi moc. Tak doufám, že se vám tohle video líbilo a nashledanou.